Poligrafický závod Grafobal, společnost se zručením omezeným, už 8 let úspěšně působí ve Slaném. Je dceřinou společností stejnojmenné slovenské akciové společnosti. Vyrostl na zelené louce za městem a přinesl slánským občanům nové pracovní příležitosti v době, kdy tradiční firmy tohoto regionu ztrácely pevnou půdu pod nohama. Kvalitní produkcí v oblasti výroby obalů a důstojným působením na českém poligrafickém trhu je Grafobal dobrou vizitkou pro město Slaný. Grafobal akciová společnost sídlí ve Skalici, slovenském městě, s kterým má Slaný mnoho podobného. Především tyto skutečnosti vedly k organizaci dnů, které všem Slaňákům připomenou společenské a kulturní tradice našich východních sousedů. Zahájení dnů slovenské kultury, festivalu, který má za cíl představit kulturu Slovenské republiky, kulturu jeho obyvatel, co nejširší veřejnosti. Sešli jsme se v tuto chvíli na místě, které... Já bych sem a já vyjadřila potěšení, že vás tu dnes můžem pozdravit při příležitosti Dní slovenské kultury v městě Slaný. A o to väčšiu radosť mám, že sa naozaj dejú, pretože keď sme sem s pánom veľvyslancom išli, tak sme si hovorili, že to skutočne tak bude, keďže sa začínajú práve 1. apríla. Takže ja dúfam, že keď dnes odhalíme slávnostne pamätnú tabulu veľkému slovenskému básnikovi Ivanovi Kraskovi, že zajtra tu bude znova. Je tady i takové opračování, zutožování česko-slovenských vztahů, které jsou velmi dávného data a které víme skutečně, že jsou velmi dobré a dlouhodobé. Dnes ještě zdá se, kráčá vedle mě ulicou zvrhlou hmlami dňa, nevinná, s bájom bohyně, jak chodívala popri mě. Dnes ještě vidím bělu tvár i vlasou zlatou svetožiaj. Jak chodívala popri mě, bol zmlklej, vedchej svety. A predsa dnes už blúdim sám, ulicou, kde ten zmlklý chrám, čo opustili kresťania, by hriešný robil pokánia. Městského úřadu ve Slaném v obřadní síni, kde probíhají především svatební obřady a slavnostní akce. Uvítal vás pro ty, kteří jsou zde ve městě, já vím, že někteří z vás jsou zde poprvé, řekl pár historických souhrnů. To velké historické studii, která
se vyne od Anglie přes Francii, Německo a další státy západní Evropy. Myslím, že ta významnost toho historického okamžiku je podtržena. Nicméně město se ruce rozvíjelo dále, hrálo vždy významnou roli. Vela pevného zdraví. U nás všetci skali předvědě a dátum narodění a Slovensko velmi znáte. Už to bylo asi tak dávno, že zapomněli. Já jsem naštěstí nikdo ještě nesadl dál. Že se urobí týždeň kultury toho, kterého investora z které krajiny je. Tento rok to vyšlo na Slovensko. Je to zásluha i toho, že vlastně Grafobal Skalica, najstaršia firma v Skalici, na budúci rok oslaví 100 rokov, má dceru v Slanom. Tým pádom vlastně v Slanom jsme zjistili velmi veľa paralel, že máme tieto dve mesta, majú, dá se povedať, toľko spoločného, až to je. Zarád by som vám predal tento obraz, nech vám pripomína Skalicu a zároveň vyjadril presvedčenie, že vzťahy medzi mestami Skalica a mestom Slaný sa budú utužovať na svojej našej spokojnosti, lebo my ich, sme ich začali, to znamená, že sa budú naďalej rozvíjať a že bude nielen kultúrna, ale i v podstate podnikateľská i športová výmena a dá sa povedať, že budeme čím dál väčší priatelia. Děkuji a připojuji se samozřejmě k tomu blahopřání k narozeninám panu Valecha, protože o tom jsem neměl ani nejmenší potuchy. Oni jsou samozřejmě lepší. Dovolte mi, abych vás přivítal na zahájení vernisáži obrazů paní Miloty Havránkové a jejich žáků. Já snad nechci hovořit o tom, proč zrovna tato výstava, co na této výstavě můžete. A když jsme přemýšleli, která kultura by byla nejvhodnější pro jubilejní našim dětem, slanáčkům malým, a oni měli výtvarným podobněním stvárnit to, co si pod tím slovem představují. Žádám paní Havránkovou o slovo. Velice pěkně dávně se jako stala cesty všetky média a možno aj cez to, že sa premenila na ten digitál, oveľa viacej rozšírenejšie aj vo výtvarnom umení ako iný prostriedok, iné médium. Tak tuto na tejto strane zase vidíte práce mojich najmladších študentov z môjho ateliéru. Sú to práce od takého druhého ročníka po bakalársku. Tak ty to udělali dobře. Dobře, si mysleli, že jsou slunečka sedmi tečný. Tady víceméně se trefil, že je to inkoust, když tady pod bábikou, pod panenkou. Já se tam podívám.
Koncertu Dnu slovenské kultury. Je mi velkou ctí, abych dnes mezi námi uvítal vzácné hosty, vzácné návštěvy v čele s jeho excelencí velvyslancem Slovenské republiky, panem Ladislavem Balekem. Dále mi dovolte, abych uvítal hosta z nejzácnějších, pana primátora města Skalice, pana Chovance z Chotín. Lubicu Krenovou, kulturní ataše slovenského velvyslanectví, která zprostředkovala vlastně styk a organizaci našeho města se Slovenským institutem v Praze. Když z Prahy pana ředitele Hlouška, ředitele Grafobalu Slaný se svojí paní. Vážený pan velvyslanec, vážený pan starosta, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, že jsem vás pozdravil v jméně městského zastupitelstva i v jméně všech občanů Skalice. Zároveň vám poděkoval za to, že jste nás pozvali na týden slovenské kultury v Slanom. Moje poděkování patří panovi Hlouškovi, předsedovi představenstva Grafobalu Skalica a zároveň ředitelovi Grafobalu Slaný. Vzácní domácí a hostia, paní a páni, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie pozdravil a poďakoval sa vám za pozvanie medzi vás. Musím povedať, že v tomto priestore a pred koncertom zmysel pre mieru mi radí byť čo najstručnejší a skôr symbolický. Dovolte mi povedať, že dni slovenskej kultúry neslané sú mi solou, ktoré je nad zlatou. Thank you.
teší, že vás môžem pozdraviť vo vašom krásnom kráľovskom meste Slaný na dňoch slovenskej kultúry. A zároveň pozvať vás predovšetkým v mene Slovenského inštitútu v Prahe, ktorý tento slávnostný program pripravil na politickú prechádzku slovenskou básnickou tvorbou v rozmedzi viac ako 120 rokov. Nevinná s bájou mojí, jak chodívala po mně. Dnes ještě vidím bělou tvář i vlasovou zlatou svetožiaru, jak chodívala po mně, kol zmlklej, vetchej srdce. A predsa dnes už bludím sám, ulicou je ten zmlklý chrám, čo opustili křesťané. Šudé slunce mizí za pohořím. Ve svatyni rád bych se vrhnul na kolena. Nikde nám nečeká tichá opuštěná v šedavých horách, předalekou desy, strnule hledíc v široširé lese. Tu svatyni zřím tichou, tichou, tichou. Kde podklen, až probudí se ve mně slabé, bílé plémě, dám s Bohem svůj poutě. Ať přijdou lidožrouti. Thank you.
vám můžeme nabídnout další netradiční lahůdku. A to je slovenské amatérské divadlo Komédia z Popradu. Je dnes na mě, abych nastavil zrcadlo, neboť přiznám se, s vedoucím souboru Komédia Vladem Benkem mě pojí velmi dlouhé přátelství. Sice přerušené na řadu let, ale znám ho déle než vlastní ženu. Právě jsme probírali tu otázku, co by se stalo, kdyby jsme se vzali. Dobrý večer. Svině žrela? No já to vidím, žrala. A baba? A čuž? Do tej samity nestarej. Nič nerobí, len piško, ty žere. A za ty dvere? Čo máš na zadku? Oje, alebo čmo? Nie, na predku. No žali, kde si bol, ha? Však celý deň som zabíjal. Celý deň? Že pozri, koľko je hodín. Čakám ťa od rána, pozri, koľko je hodín. Predstav si, Maňa Krekeš, čo s nimi robí, s tými potkanami. On si im dáva do sadry cukru, aby bola fajná sladká. 2 metre ďalej dá do misky vodu, oni sa nažerú sladké sádry, zapijú z vodu. Za hodinu sú tvrdé, jak hlože, keď je pol hodiny v karčme. Ale oni mu to vrátia, Maňa, oni mu to vrátia, ani sa nenázaš, kedy ujíš. Len aby to nevrátili aj tebe. Ja nie som taká špina. Ja som za rýchlo. My jsme vám s kolegou Vladem Štáclem a s kolegyní Věrou Žerovou přišli zahrát, přečíst pohádky slovenské a zároveň uděláme takovou soutěž. To jsou vlastně hloubky a budeme nakonec soutěžit. A pro některý máme možná nějakou odmenu. Takže pěkně se posaďte a počúvajte na jednou stránku o 12. versiáčka. Macocha Veru Marušku nemala v láske, a to len preto, že bola krajšia ako jej holena. Ale naša sirôtka nevedela o svojej kráse a tak si myslela, že je Macocha na ňu taká zlá preto, že jej azda málo pomáha. Nož kým sa holena iba fintila, strojila, v izbe si hovela, Maruška celý dom poupratovala, varila, šila, priadla, kravy dojila. Aj dobytok napojila, aj dreva narosila, v peci zakúrila. Oj, striga akási, trie sa od rána do večera, tvár má ako obrázok. Na nejinu, teraz sa idem niekoho spýtať, či by mi nepožičal niečo z ukázov. A ja mu poďakujem asi takto, raz, a raz, a dva, a raz, a dva. Ale už sa nebudeme pozrievovať, že keď Lina. Tak teda dovidenia. Dovidenia. Majte sa pekne. Lina. Marina moja. Marina moja. Teda tak sme mi tu. Teraz idem zaspívať tú našu zamilovanú taliansku pesničku. Dobrý večer, Norman. Dobrý večer, láska moja. Drahý,
Jak to, že jsi tady? No. Prečo? Tam na dverách je moje jméno. Ne? Sevině. Doktori. Víš, čo mi povedal taký jeden malý, tlstý, plešivý blbec v okulárech a v bielom plášti. Potrebujete si oddychnúť. Povedal, keď ti doktor povie, že si potrebuješ oddychnúť, si môžeš byť istá, že nemáš šajnu, čo ti vlastne je. Sám som sa prepustil. Zavolej do nemocnice, Normene. Nikam nevolaj. Mohol bys nás nechat o samotě. Najdu Mage a řeknu jí, že je to ještě nějaká možnost. Jsi už jen troska. Prosím to, daj mi pokoj, dobře? Čelil vašim otázkám a zvídavým dotazům, které mohou být samozřejmě, nebo mohou se týkat nejenom tohoto filmu, ale předpokládám i tou nejosobnějšou zprávou o porodnictví a udalosti, které se odvíjaly na slovensko-maďarské, československo-maďarské hranici mezi rokem 1944-47. Milé studentky, milí studenti, netuším, na čo sa chcete opýtať a neviem, aký máte čas, ale myslím si, že hodina matematiky už prešla. Mimoriadne si vážim rozhodnutia vášho pána primátora mesta, že ste po 90. rokoch si spomenuli na veľkého slovenského básnika Ivana Krásku, ktorý dal usmrtiť. Tak prišiel rád aj na krásnu a múdru Šahrazá, ktorá, aby si zachránila život, tomuto princovi rozpráva príbeh Tisíc a jednu noc. Zriedkavejšie. A tak sa mi zažiadalo odísť aspoň na niekoľko mesiacov na základnú školu do toho kraja. A tam po každom vyučovaní som vykročil do Oravskej krajiny a prešiel som celú krajinu pešky. Thank you.
Děkuji vám moc, že jste mě vyzvali vlastně k tomu, abych mohl prezentovat své fotografie, já nebudu říkat své fotografie, ale fotografie mých vlastně přátel, by se říct, dlouhodobých, protože 10 let spolupracuji s Romy, že je mohu prezentovat ve Slaném. Myslím si, že pan starosta řekl velmi odborně vlastně to, co já v těch fotografiích usiluji. A když jsem vlastně váhal, protože různé rady mi říkají foť černobílé, protože je to umělé. Já jsem je nejenom učil, ale prostě v určité fázi jsem také začal fotografovat. A v podstatě v té době mýho učitelování tam v zahrádkách u České Lípy bylo, když jsme přišli do jídelny, podobně jako dole jsme přišli do Suhlenské jídelny, tak tam jsme přišli do jídelny. A poslední, co bych chtěl říct, pan ředitel mě, můžu to říct, jo, tu zkušenost, pan ředitel mi říkal, že někteří jsou tady někteří ruští studenti, že jo, kteří třeba učí se na kuchaře, ale kterým se to moc jako nezamlouvalo, že tady vidí romský tvář a tak dále. Nevím, proč tady paní Kacošová. Vážené dámy a pánové, je mou milou povinností vás přivítat na posledním kulturním pořadu Festivalu Dnů slovenské kultury ve Slaném. Ještě úplně nekončí, zítra je den otevřených dveří Grafobalu, na který vás srdečně zvu. Co mě těší nejvíc, je to, že ský ukončit těto dní se dostalo folklornému souboru Skaličan, který už 50 rokov udržává a rozvíjá folklorné tradície Záhoria i celého Slovenska. Viem, že dni japonskej i norskej kultúry sa stretli s memoriálnym ohlasom, ale som presvedčený, že i slovenská kultúra, naše umenie i kuchyňa občanov a návštevníkov vášho kráľovského mesta oslovili a zaujali nemenej.
výrobu a je 9. dubna. Dny slovenské kultury pomalu končí. Poslední akcí je den otevřených dveří v Grafobalu. Desítky zvědavců se přicházejí blíže seznámit s výrobou. A tak mají možnost vidět v provozu velké šestibarevné offsetové stroje, výsekové a lepící automaty, na kterých obaly dostávají konečnou podobu. A Grafobal se má opravdu čím pochlubit. Soustředuje se zejména na výrobu obalů zlatké lepenky a pokrývá zhruba 20% produkce na českém trhu. Svou pozici získal především vysokou kvalitou tisku a plněním dodací lhůt. Teprve při prohlídce závodu si mnozí návštěvníci s překvapením uvědomují, že se s těmito obaly běžně setkávají na pultech obchodů. Až si budou příště kupovat rýži, hamburgery nebo sýry, budou dobře vědět, že obaly vznikly v úspěšném slánském podniku Grafobal.